Ahoj všichni, vítejte u nového videa a dneska je to sketch na téma typy lidí doma. Myslím si, že spousta z vás bývá hodně času doma a v tom se dost slyšíme, v tom, co doma děláme. A právě o tom je tahle sketch, takže já doufám, že se pobavíte. Ale ještě vám chci určitě říct, abyste vyčkali do konce videa, protože mám pro vás skvělou příležitost, a to přijít na moji novou koncertní show, která se bude odehrávat v Myšmaši. A spousta z vás mi píše, že by chtěli vystupovat, koncertovat nebo zkrátka zpívat jako já. A právě pro vás bude tahle akce, vzhledem k tomu, že se budete moct viditelnit, ukázat, co ve vás je. A bude to taková hudební soutěž, takže počkejte do konce na víc informací. Jo, musím se dopsat sešit, abych to měla všechno, protože myslím, že tady mi to chybí, tak to nejde, tak já musím někomu napsat. Mi tam nemůže chybět tohle stůl. No, jinak mám snad všechno. A tak já mám čas teďka doma, tak si to můžu dopsat. Když mám tolik času, tak se můžu jít učit, ne? Tak dneska bych mohla probrat třeba... No, tak dneska to stihnu celý probrat. Jo, tak ještě mám dost času, tak si můžu dát nějaký cviční slohovky. A já si to radši otočím, to bylo lepší na to. Dobrý, co? Takže budu potřebovat tohle, tohle. Jo, a tam ty další, ty mám vlastně ve špajzu. Tak když nemám co dělat, tak já mu přetřídím ty hry podle abecedy, aby se v tom vyznal líp. Je to chlap, potřebuje v tom mít systém. Sakra, tak snad všechno má být uklizený a tak, jak má být, ne? Já mu můžu pořád říkat, aby prostě si motal ty sluchátka, aby se mu pak nezamotaly, ale ne. Prostě stejně budu muset každý den třikrát motat já. To snad ne, ona tam bude furt něco pokládat. Ty, kolikrát mu říkat, že pak nevynikne ta barva a odřeně to. Číst, tak to si radši zapnu prostřeno. Ach jo, já prostě Marley a já nikdy nezvládnu. Prostě nemůžu koukat na chlapy se zvířatama. Ty, já mám strach, že ho v té ordinaci nevyléčej. Ty, to by pak bylo celý oddělení zklamaný, ty jo. No a jestli tu vrchní sestru vyhodí, no tak to tam nevádí, tak konec celý. Celý série, to je. Sakra. Už začíná ulecet, To je jedno, to se může spát, ale tohle to chce jako prostě musím vědět, jak to dělá. No tak teďka fakt nic nedávaj. No to je jedno, tak zapomněl TV, to je jistotka. To říkám, už tam leze na to pení. Můžeš už jít od té televize a dělat něco jiného taky? Počítač. A vůbec si neskoušíš vzít ten počítač? Ježíš, zase se uklidni, jo. Ten Spinman je můj, takže si s ním budu dělat, co chci. Thank you.
A na závěr videa se vám slíbá, že vám řeknu informace ohledně akce, která se chystá. Bude 12.11.2017 a to v klubu Myšmaš. Měla jsem tam vlastně i narozeninovou oslavu a teďka jsem strašně ráda, že můžu podpořit a stát se tváří dětského slavíka. Je to soutěž v populárním zpěvu, takže se tam může přihlásit kdokoliv, kdo miluje hudbu, kdo by chtěl se nějak zviditelnit a neví jak. Protože spousta z vás mi píše, že byste chtěli zpívat jako já, mít koncerty jako já a tak dále. A já budu moc ráda, když se to někomu z vás povede a pokud se jdete za svým cílem, tak víte, že to jde. A já bych vám tady tím chtěla, nebo tady tou akci chtěla pomoct, protože v porotě usedne spousta známých osobností, bude tam spousta YouTube hostů a jiných hostů ze světa showbiznesu. Takže ty se na vás přijdou podívat, takže se zviditelníte a třeba se vás někdo všimne. Navíc přihlášení do této soutěže je úplně jednoduchý a to najdete v popisku videa, vlastně odkaz na stránky a přihlášku, kterou vyplníte a zašlete k tomu nějaký vlastně nějakou zvukovou nahrávku, kde zpíváte. Bude jich vybráno spousta z vás, takže se určitě nebojte poslat nahrávku, nikdo jiný ji neuslyší, takže buď to vyjde, anebo ne, nicméně většinou když něco neskusíte, tak to ani nemůže vyjít, takže určitě vám radím, jděte do toho. Navíc, i když nebudeš vítěz, tak spousta z vás získá hodnotné ceny, pro které se to taky vyplatí, a to mi věřte. A taky, kdo by náhodou nechtěl zpívat nebo nechtěl být soutěžící, ale chtěl by se přijít podívat, protože tam bude spousta hostů vystupovat, budu tam mít já svoji vlastně podzimní koncertní show novou, bude to zase s tanečníkama, budu tam mít samozřejmě pak autogramiádu, budu si tam s vámi moc popovídat, uvidíte tam vlastně zase nové covery nebo uslyšíte tam nové songy a tak dále a tak dále. Akce bude plná různé show, bude tam určitě spousta zase nových drinků nealkoholických pro vás a tak dále. Takže určitě řekněte rodičům a mrkněte dolů na stránky, buď se přihlaš a nebo počítej s tím, že dorazíš, dole v popisku najdeš info i ty. A určitě mi do komentářů napište, pokud se chcete zúčastnit jako soutěžící nebo jako host. Určitě víc info najdete na sociálních sítích nebo v popisku videa, nicméně určitě neváhejte, mrkněte se tam, protože nikdy nevíte, kdy to může být krok k vaší hudební kariéře. No tak a co úplně poslední informace bych vám chtěla říct je, že určitě víte, že mám spolupráci s Acerem a já bych vám chtěla říct, že v tomhle videu se objevily dva notebooky Acer a jeden z nich je tenhle Spin 1 a neboli Spin 1. A vlastně já bych vám ho chtěla doporučit a to z důvodu toho, že tenhle nosím nejradši já a baví mě na něm to, že vlastně to může být ať jak noťas, tak vlastně to můžete překlopit, mít z toho tablet. A ten mě teda taky baví, když ve škole, tak to mám většinou jako tablet. Navíc je rychlej, má i vlastně krásnou barvu. To fakt, že jo? A myslím si, že se vám bude hodit, pokud scháníte nějaký noťas a tento třeba i tablet nebo nějaký multifunkční noťas, tak se na ně mrkněte, v popisku videa ho najdete. My jsme ho zkoušeli vlastně i se ségrou, ta je s ním taky spokojená, takže můžu za nás obě doporučit. Teďka vlastně už chci jenom říct, že děkuju za podporu, doufám, že se videjko líbilo a mějte se krásně, pa pa.